svíce. Václavův posel odjel zrovna jako dneska, jen trochu topornější. Stejně vydržel dost, asi víc než já. Šerý přísvit rána za oknem, ale uvnitř ještě tma. A v té tmě se něco hýba. Potím se růzou a zaťatou pěst cpu do úst. Všude ve tmě kolem šátrají drobní živočichové. Vidím je. Docela jasně je rozeznávám šílenýma očima, jak lezou po zemi, po zdech, všude. Zběsilý uprk. Zlověstní bílí pavoučci se mlaskavě rozmazávají pod nohama. Dveře. Bez sebe děsem do nich vrážím a padám na lože. Jako by to bylo dneska. Žena s rozpuštěnými stříbřitými vlasy prudce usedá a pokrývku si přitahuje k bradě. Vedle se probouzí vyděšená rychenza. Otec a manžel se mění v nepřítele. Jdi pryč, si opilí! V hlase švédky je odpor. Cerku tiskne k sobě. Pust ji! Surové kopnutí odráží překážející dítě až na podlahu, pryč z lože, které teď přece bude. Musí být ložem lásky. Musíš! Ruce svírají bílé hrdlo. Musíš! Jsi moje žena! Lapená rusalka se zběsile zmítá s vytřeštěnýma očima. Za oknem burácí bouře a holčička na zemi pronikavě ječí děsem. Ještě se bráníš? Ty mě? Jsem přece manžel. Miluju tě. Že jsem opilý? To mi přimilování nikdy nevadilo naopak. Rozkoš je potom nekonečná. Rozkoš. Přestaň, rozumíš? Chci k tobě. Já nejsem šílený, šílená si ty. Chci k tobě. Jsem tvůj choť a ty se vzpouzíš. Však já tě skrotím. Nech už toho. Dost. Chřupnutí. A najednou mi vysí v rukou jako splihlý hadr. Už se nebrání. Ani se nepohne, když ji laskám hrubýma rukama. Bezvládná paže vysí z lože a kývá se sem tam ve zpomalujícím se rytmu. Já tě miluju, Rikiso. Doopravdy tě miluju. Široce rozevřené bledé oči hledí upřeně před sebe a není v nich nic. Spi, radši spi a nedívej se na mne. Na zemi klečí holčička s rukama zabořenýma do podušek maminko. Blesk střídá blesk a dítě se třese hrůzou. Zoufale se drží bezvládné paže a bouře venku burácí. Vytřeštěně se dívá přes divoce zválené lože. Zase ty oči. Riky syny oči v dětské tváři, stejně prázdné a vzdálené. Neječ, vzbudíš matku. A spí už, slyšíš? Spí pryč s těma očima. Tak. Roztřesené ruce strkají vyděšené dítě pod pokrývku k mlčící rykise. Morské oči konečně zmizely. Tenkrát ano. Teď se na něj upírali znovu, ale místo děsu v nich byla důvěra. Ne, jsou to jiné oči. Docela jiné, než tam ty. S úlevou vydechl, přisedl se k ní a objal ji kolem ramen. Máš ráda paní Macechu? zašeptal spiklenecky. Moc ne, řekla zarputile. Vidíš? <laughs> Já taky ne, zasmál se pod napile. Hubená, protivná Němka. Tvou matku jsem měl moc rád, ale taky to neuměla. Vykulila oči. Co neuměla? To nejdůležitější. Znovu se napil. Zahambující tíseň zvolna mizela. Jsem polský král a jsem tu na svém venkovském dvorci, protože se mi zachtělo. Co, že se bojím? Kdo to chce říkat? Jdou po mně, ovšem, to není žádná novinka. Že se pan z Dubé jen tak mezi řečí zmínil, že ho sem poslal Jacek Zaremba, který přece nikdy neměl vědět. Čerta. Ještě vypálím dvorců, kolik budu chtít a nikdo nesmí... Markéta měla pravdu. Mám tu všeho všudy pár pacholků, měli jsme odjet s nimi. Co? Aby se mi ještě v Praze vysmáli? Polský král a bojí se ve své zemi? To by se Václavovi vyhodilo. A jak můžu vědět, že Zarembu na mě nepoštvali oni? Kvůli dvorci a znásilněné neteři. Ne, to se mezi námi řeší jinak. A jak? Otřásl se. Mít tady nějakou pěknou dělečku? Přitom se nejlíp zapomíná. S Markétou stěží. Trapná záležitost. Odpuzovala ho do té míry, že už se obával vstupovat do jejího lože ze samého strachu, že se nedokáže zachovat jako muž. On, Přemyslav Polský. Žen, které kdy pomiloval, byly desítky, ne stovky, ale láska byla jediná. Trest Nespravedlivý trest za chvíli opilého poblouznění. Místo riky si marketa. Sedět tu jako krysa v díře. Obrátil prázdný čbán dnem zhůru a šel si pro nový. Žádná, žádná to neuměla. Ani ona, kníže cílože, bývá studené. Provášeň musíš jinam. Ještě jsou ženy, které se v lásce učí, ještě jsou. A proč vlastně ne v knížecím loži? S radostí cítil, že ho vzpomínka rozehrývá. Podíval se na malou. Ty jsi moje dcera Rixo, ty jednou nesklameš tak strašně svého chotě, jednou budeš řičet rozkoší a on zešílí ve tvém klíně. Kdo? zeptala se udiveně. Možná můj král? A v klíně? Mezi rozkoše zatím řadila jen jadvěženo jídlo. Já nechci řičet. Proč bych měla? To poznáš, až budeš dospělá. Ukaž se! Přitáhl si ji blíž a zadíval se jí do tváře. Riky syny oči ale to ostatní je moje. Budeš polskou královnou, ty, krev mé krve. Si namít nebudu, s paní Markétou. <laughs> Chtějí tě pro otíka Braniborského, ale já tě nedám, ať puknou, rozumíš? Nerozumím, tatínku, to je jedno. Jednou si vzpomeneš, co ti tvůj otec říká. Žena v náruči svého chotě musí řvát slastí, jinak nestojí za nic. Ani ona, ani on. Vypráznil další konvici a tiše se rozesmál. Dobře poslouchej, jednou ti moje rady přijdou vod. Přitáhl si ji na klín. Položila mu hlavu na rameno a napůl usínala při jeho opilém blábolení. Je večer. To rodiče dětem vyprávějí pohádky. Jenže tahle pohádka není moc hezká. Asi ji ještě nerozumím. Ale nesmím ji zapomenout. Musím si všechno pamatovat, až budu dospělá. Násilím otvírala oči, ale z ji přemáhal čím dál víc. A co? Však si vzpomenu, až bude třeba. Určitě si vzpomenu ulehčeně vzdychla a přestala poslouchat. Přemyslav poléval sebe i ji s teplalým vínem a škytal smíchy při oplzlých historkách, které jí šeptal do ouška. Nakonec také usnul s tváří zabořenou v jejich vlasech a navýsost spokojen sám se sebou.